Zdravím, tady Renata z kanálu RenataArt.cz a tentokrát mám pro vás kresbu uhlem. A jsou to uhly v tužce od firmy Derwent a mám tři tvrdosti, světlý, střední a tmavý. A jak už názvy napovídají, tak v podstatě ten nejtmavší je ten nejměkčí, jako u klasické grafitové tužky. Tak, jak jste už asi poznali, skicuju vlčí máky, makovice, a používám tu nejsvětlejší, takže ten nejtvrdší. Tak základní tvar už mám hotový a teďka přidám trošku stínování. A teď myslím používám ten střední, tu střední tvrdost. A vytvářím trošku stínování, abych dodala těm makovicím tvar. Zase záleží, vystačíte si pouze z jednu tvrdostí, ale já bych, když už byste chtěli nejlepší kompromis, tak bych šla asi do té střední tvrdosti, protože tou střední tvrdostí můžete docílit jak světlých, lehkých odstínů, lehkých tahů, tak i větší výraznosti, čili větších stínů. Jo? Není potřeba mít všechny tři, stačí opravdu jenom jedna ta tužka s tím uhlem a ta střední tvrdost. Jak vidíte, tady už dodělávám ty nejtmavší části, abych dodala větší kontrast. Tak a hlavní základní kresba už je hotová, teď už budu pouze dodělávat, takže vzala jsem si složený kousek papíru a použila jsem ho jako těrku, abych si nešpinila ruce. A tím jsem rozmázla v podstatě tu stínovací část a teď dodělávám ještě další výraznější odstíny. To ale neznamená, že vše, co vlastně nakreslíte tím uhlem, musíte rozmazat. Jo, záleží na vás, jakého efektu chcete docílit. Teďka používám navíc i vodu, protože ten uhel se dá rozpít i vodou, takže můžete docílit i takových zajímavých efektů, jako jsou ty, když na to fouknete ještě, že jo, tak uděláte tady tyhle ty pavouky, jak kdyby. A necháte uschnout a můžete klidně nechat jenom takhle. Jo, pokud se vám to zdá příliš jednobarevné, čili černobílé, tak můžete do toho přidat i trošku barvy. Já do toho přidávám ještě trošku akvarelu, ale to až později, teď ještě trošku rozmazávám ty části, které nebyly namočené, protože když ten uhel ještě i namočíte, tak ho jak kdyby částečně zafixujete, tím pádem se vám tolik neotírá z toho papíru. Jinak tady je v podstatě taková malá paletka, na kterou jsem si dala zbytky těch barev, které jsem míchala. A snažím se udělat jako kdyby kaníky, je taková moudrá a teď ty kaníky chci ještě rozpít více vodou, aby tam byl ještě nějaký ten další barevný efekt. Takže jak říkám, pokud se vám nelíbí, že to je pouze černobílé, můžete tam přidat i nějakou barvu. Já si myslím ale, že ta barva tady v tomhle případě tomu uškodila, že jsem to spíš měla nechat pouze černobílé s těmi prvotními vlastně rozpitím pouze tou vodou toho uhlu. Tak, teď ještě, protože mám tu akvarelovou barvu na tom štěci a když ho zmáčknem si, že ho tak uděláte kaníky, tak můžete docílit i podobného efektu a když potom na to fouknete opět, tak můžete udělat zase ty pavouky a takhle. Záleží potom, jak se s tím pohrajete. Tak, to by bylo.
taková rychlá ukázka, jak se dá pracovat s uhly v tužce. A vzhledem k tomu, že to je grafické médium, tak v podstatě s tím můžete kreslit a potom vodou dodělat nějaké další detaily. A pokud se vám nelíbí třeba tenhle přístup, tak můžete zvolit jiný přístup, kdy si pozadí dáte do nějakého tónu nebo více tónů a potom necháte to uschnout, jo? Že tam dáte třeba nějakou akvarelovou barvu nebo něco, necháte to uschnout a pak až na ten připravený papír můžete použít ten úhel jako poslední v podstatě krok v tom kreativním procesu. Tak doufám, že se vám tahle krátká ukázka líbila. A když tak dejte vědět, co si myslíte a jakým způsobem používáte uhly v tužce vy. A zase se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Díky, ahoj.